Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Je před námi další dubnový týden. Dnes pondělí, první den v týdnu a spolu s tím i první letem světem internetem. Já vás ještě jednou srdečně zdravím a vítám. Přeji vám příjemný poslech a začneme článkem z protiproudu z minulého týdne ze 2. dubna. Jehož titulek zní Salvini. EU je doupě zmyjí a hyen. Epidemie změnila myšlení Italů. Solidarita na bruselský způsob. Kostlivci začali vypadávat ze skříní. Je Italexit reálný? Příliš hluboko v bažině. Ještě hlasitější nadávky? Sergej Gurkin líčí hněv Italů, jimž partneři z EU oproti jiným zemím nejenže nepomohli, ale ještě jim naložili, aby konečně pochopili, zač je toho loket. Představitelé členských států Evropské unie odmítli 6. března na mimořádném summitu návrh Itálie a několika dalších zemí na kolektivní finanční výpomoc v boji proti následkům epidemie. Řím navrhl poskytnout celoevropské záruky za navýšení veřejných dluhů členských států. Itálie, co by čistý plátce do rozpočtu Evropské unie, věřila, že má v současné krizi právo na výpomoc. V uvozovkách partneři však uvažovali jinak. Rakouský kancléř Sebastian Kurz se vyjádřil za všechny. Nikdo nechce, aby se dluhy Itálie nebo i Řecka a Španělska staly společnými. A to nebyl jediný kontroverzní výsledek summitu. Vedoucí představitelé Evropské unie se především rozhodli během následujících 15 dnů nepřijmout žádná rozhodnutí v otázce společného boje proti koronaviru. Vzali si tedy čas na to, aby o tom přemýšleli a umožnili každému, aby učinil opatření sám za sebe. V Itálii nebyla tato blahosklonost k sebereflexi v podmínkách bující pandemie v uvozovkách ku podivu oceněna. Podtitulek Doupě zmyjí a hyen. Semeno prozření padlo na dlouho připravovanou půdu. V únoru, kdy bylo v Itálii mnoho úmrtí a ve Francii a Německu téměř žádné, tyto země zakázaly vývoz respirátorů a roušek do Itálie. V březnu české úřady při kontrole objevily náklad respirátorů zaslaný Čínou pro Itálii a zabavili pro sebe více než 100 000 respirátorů. Později je s omluvou Itálii dovezli. Formální odmítnutí pomoci cestou finančních záruk byla tedy pouze poslední kapka do přetékajícího poháru. Italský ministr pro hospodářský rozvoj Stefano Patuanelli prohlásil, že pandemii lze překonat pouze společně, ale zdá se, že někteří evropští partneři z Evropské unie očekávají, že Itálie sama zvýší své dluhy bez jakékoliv pomoci a poté za to bude pokutována v souvislosti se, v závorce jen Německem a Francií, bez sankcí nedodržovaným směrnicemi EU zakazujícími příliš vysoké vládní výdaje. Ministr zahraničních věcí Luigi Di Maio uvedl, že se Itálie v boji proti koronaviru nebude ohlížet na žádné normy bruselských byrokratů a utratí tolik, kolik uzná za vhodné. Dokonce i eurooptimistický prezident státu Sergio Mattarella uvedl, že nyní není čas na stará schémata, ale na společné činy. Ještě otevřeněji se vyjádřili zástupci středopravé opozice, která je v Itálii totálně populárnější než vláda.
Lídr ligy Matteo Salvini nazval Evropskou unii doupětem zmyjí a hyen, neboť není možné čekat 15 dní, jestliže lidé již umírají v důsledku nemoci a zítra mohou začít umírat chudobou. Dodal, že Itálie, až porazí koronavirus, začne přemýšlet o odchodu z Evropské unie a po něm rozhodně žádná slova díků nevysloví. Předsedkyně strany Bratři Itálie Giorgia Meloniová nazvala EU bezohlednou a vyjádřila přesvědčení, že jediným smyslem takovéto unie je hned zítra přestat existovat. Podtitulek Hrozny hněvu. Průzkumy veřejného mínění provedené ve druhé polovině března ukazují, že tento postoj sdílí značné množství italských občanů. 49% respondentů souhlasilo s tvrzením, že EU nejenže nepomůže Itálii vyjít z krize, ale dokonce jí v tom zabrání. Takový podíl euroskeptiků sociologové dosud nezaznamenali. Virus přinutil lidi odvrátit se od rétoriky v uvozovkách práv a svobod a nahlédnout skutečný stav věcí, včetně pochopení teze o zmích a hyenách. V Itálii okamžitě začali evropským byrokratům připomínat jejich minulé hříchy. Připomněli, jak bruselští úředníci bojovali proti italskému zemědělství metodou měření okurek a stanovováním jejich jedině správných parametrů. Připomněli počínání v uvozovkách evropských partnerů v příběhu s nelegálními přistěhovalci. Bylo mnoho velkých slov, ještě více slibů, avšak skutečná pomoc žádná. A připomněli toho mnohem více. V Itálii dozrávají hrozny hněvu. Země pochopila, že ji zanechali v problémech samotnou. To se zvláště ilustrativně vyjímá na pozadí rychlé a nezištné pomoci poskytnuté Čínou, Kubou a Ruskem. A třeba, že se hlavní média snaží o této pomoci mluvit co nejméně a někdy si dokonce jako la stampa vymýšlejí v uvozovkách ověřené zdroje, které informují o její v uvozovkách zbytečnosti, veřejnost už neoklamou, když jde do tuhého, staré lži nezabírají. Podtitulek Planá očekávání. Zdálo by se, že i tak je k případnému Italexitu hodně daleko. Nicméně ještě v lednu v Itálii neexistovala jediná v uvozovkách euroskeptická strana s výraznými preferencemi. Dokonce i v uvozovkách v Lize, nejoblíbenější straně v zemi s více než 30% preferencí, až donedávna říkali, že nechtějí Evropskou unii opustit či zničit, ale změnit ji zevnitř. Nyní už je slyšet úplně jinou rétoriku a od rétoriky k praxi zase tak dlouhá cesta není. Pokřikování o evropských hodnotách velký smysl nedává, za to společné trhy a společná měna ano. A to vše při vědomí, že případné vystoupení z Evropské unie bude mnohem dražší než vstup do ní. Příklad Velké Británie to dokazuje a Itálie je mnohem méně prosperující zemí. Na evropský trh je napojena velká část italského vývozu. Také převážná část dovozů pochází odtud. Mnoho velkých finančních a průmyslových společností platí daně kdesi v Nizozemsku a nechce se jim je platit ještě v Itálii. Občané přivykli volnému pohybu po Evropě. Donedávna se počet italských programátorů a barmanů pracujících v Londýně dal počítat v tisících. O moc menší počty nejsou ani v Berlíně a Paříži. Italexit by stál obrovské sumy, přitom v Itálii byl i před koronavirem nulový ekonomický růst a veřejný dluh činil 135% HDP.
A v současnosti se prognózy na další nejméně 10% pokles HDP do konce roku zdají být až příliš optimistické. Je proto velmi pravděpodobné, že žádné vystupování z EU se konat nebude. Až Itálie překoná koronavirus, potlačí zášť, začne si olizovat rány, zalátá systém zdravotní péče, spočítá dluhy a vyčká na záchranu od vracejících se turistů. Konec konců Evropská unie přece jen nemůže za to, že důsledky epidemie byly tak traumatizující. Ona v uvozovkách pouze odmítla pomoc. A mezi v uvozovkách viníky lze započítat nedostatečně financovaný systém zdravotní péče, nedostatek lékařů a míst v nemocnicích, nerozhodnost a slabost vlády, která diskutuje o mimořádných opatřeních tak dlouho, až mezi tím přestanou účinkovat, obrovský, a to i podle měřítek EU, podíl důchodců na populaci a počet míst jejich v uvozovkách soustředěného bydlení, pečovatelské domy a tak dále. Podtitulek Italexit je možný. Nicméně ani opačný scénář Italexit nelze zcela vyloučit. Pokud epidemie v nadcházejících dnech neustoupí a pokud Evropská unie z ničeho nic přece jen zemi nezačne pomáhat, stane se o to reálnější. Ještě reálnější bude, pokud se podrážděnost Italů vylije takovými výrony hněvu, že politici je už nebudou moci ignorovat. A bude ještě o něco reálnější, pokud třeba prezident Trump navrhne svým italským přátelům radikální kroky proti Bruselu a ti ho poslechnou. Zvláštní vztah Itálie k Washingtonu je někdy až komický. Mnozí žasli, když italský ministr zahraničí v těchto dnech na svém blogu poděkoval za pomoc pouze Spojeným státům a ne Číně, Rusku či Kubě. Tím spíše, že Luigi Di Maiova slova díků byla vyřčena v době, kdy pomoc USA byla teprve na samém počátku a Washington sotva před několika dny vyvezl z Itálie obrovskou dávku ochranných pomůcek a testů na koronavirus. Zatím Itálie nikam neodchází. Zatím je pouze naštvaná. Zatím ještě žije, i když v polohibernaci. Ale jednoho dne se zcela jistě probudí. K tomu si přidáme článek ze včerejších parlamentních listů. Globalizace skončila, bude se začínat od nuly a Evropská unie s NATO možná zaniknou, myslí si Jaroslav Bašta. Někdejší diplomat, politický analytik Jaroslav Bašta se v nedělním komentáři na serveru První zprávy zamýšlí, jak se naše země vypořádá s následky pandemie COVID-19. Obnova země bude podle něj připomínat poválečnou situaci. Máme za sebou 30 let globalizace a v letčem budeme začínat od nuly, predikuje. Stejně jako celá Evropa, také Česká republika bude muset prožít bolestivé období rozpadu globalizovaného světa na menší celky. Skoro nic nebude jako dřív, protože virus nade vší pochybnost ukázal, že rizika globalizace definitivně a ze dne na den převážila nad jejími přínosy. Míní Bašta, podle nějž koronavirus zastavil to nejdůležitější, čím se naše civilizace vyznačovala – pohyb a snadnou dostupnost všeho. Začíná být jasné, že v uvozovkách globální vesnice, kde se na jednom konci pracuje, na jiném pěstuje obilí, na třetím bydlí a do čtvrtého se létá na výlety, skončila. Od zítřka to všechno začneme rozebírat, abychom to zase sestavili v menším měřítku jako před 100 a více lety. Zmiňuje,
co vše nás čeká, pokud přežijeme samotnou pandemii a následnou opravdu hlubokou ekonomickou krizi. Dopad této krize podle něj bude připomínat jakýsi podivný hybrid jedné ze světových periodických hospodářských depresí a následků válečných událostí. Pandemie COVID-19 představuje vnější zásah, který dočasně či trvale zlikviduje celá odvětví ekonomiky, například mezinárodní turismus, silně omezí civilní leteckou dopravu, jeho dopad na sektor služeb se zatím nedá odhadnout, dodává s tím, že většině lidí i států se výrazně sníží příjmy. Na druhou stranu očekává, že se vrátí principy, na které jsme 30 let mohli zapomenout. Vrátíme se k potravinové soběstačnosti, dojde ke znovu obnovení průmyslu, obávám se, že hlavně obranného, vzroste význam lokálních ekonomik, drahé a nevýkonné nadnárodní instituce, jako jsou Evropská unie a NATO, zaniknou, myslí si. Nejvíce ze všeho se změní naše životy, povinnosti nám ukládané budou výrazně větší než dnes a o svá práva budeme muset tvrdě bojovat, říká Bašta. Jistým způsobem jde i o ironii osudu, protože Evropa v dobách moru v mnohém připomíná svět podle Gréty. Poukazuje na fakt, že nyní nelétáme, nejezdíme auty, žijeme a hlavně budeme žít skromněji. Postpandemická ekonomická krize a následná obnova země bude připomínat poválečnou situaci, připomíná Bašta. I když se v minulém století po obou válkách Československo neobyčejně rychle vzpamatovalo, tentokrát tak optimistický není. Nejbližší analogii vidím až po roce 1648, kdy ke zotavení došlo až po dvou generacích. Dnes máme za sebou 30 let globalizace a v lecčem budeme začínat od nuly, uzavírá politický analytik. A s panem Baštou, tentokrát téměř bez výhrad, nelze než souhlasit. Obnova zemědělství i průmyslu, to jsou samozřejmě pozitivní věci, ale otázka je, jaký scénář budeme následovat, jestli to bude ten globalistický, kde by nám měla velet Čína, tak to bude vypadat v podstatě do písmene tak, jak o tom hovoří pan Bašta, kdyby se nám podařilo se vydat směrem k lidskosti ve smyslu spolupráce mezi jednotlivými státy, zkrátka a dobře víc se napojit na Rusko a ostatní země, tak by to mohlo být o mnoho optimističtější a ta obnova by mohla být rychlejší a hlavně by to celé nebylo založené na zotročení lidí, že bude snížená spotřeba, to bude v obou dvou případech, ale rozdíl je v tom, jestli budou lidé cíleně pěstováni na otroky, abych tak řekla, anebo jestli se sníží spotřeba rozumně v tom smyslu, abychom používali a užívali jenom to, co skutečně potřebujeme a ve zbylém čase pracovali na sobě a budovali lepší svět a kulturu a své vlastní vztahy a učili děti a tak dále a tak dále a samozřejmě i pracovali na rozvoji a upevnění rodinných vztahů a toho všeho, co s tím souvisí. O to, domnívám se, se teď hraje a hraje se velmi tvrdě. K tomu se dostaneme ještě o něco později. Teď si přečteme článek ze 4. dubna. Parlamentní listy otiskly názory české ekonomky Hany Lipovské. Spoléhali jsme na druhé, na zahraniční investory a tak toto dopadlo. Hana Lipovská přemýšlí, v čem se bude muset ekonomika zásadně změnit.
Česká ekonomika se kvůli koronavirové pandemii prakticky zastavila, ale podle ekonomky Hany Lipovské a moderátorky Jany Bobošíkové je čas přemýšlet, co přijde po této válce s virem. Během krize jsme podle obou dam zjistili, že disponujeme velkou silou, kterou bychom měli využít a nenechat si přitom namluvit, že silná je ve skutečnosti Evropská unie. Lipovská s Bobošíkovou se shodují, že EU v této krizi selhala. Ekonomka Hana Lipovská a moderátorka Jana Bobošíková mají za to, že před koronavirovou krizí fungovala česká ekonomika na drogách dotací. Úředník byl mocnější než dělník a kult mládí a pokroku zatlačil do pozadí skutečné hodnoty, především lidskost. 13. března ekonomika z rozkazu vlády zamrzla a podle Lipovské a Bobošíkové se prakticky dostala do válečného stavu. Černému pátku 13. předcházelo nezodpovědné spoléhání se na v uvozovkách ty druhé. Spoléhali jsme se na to, že se o nás postará stát, jenže jsme zároveň připustili, že stát zlenivěl, tučněl a slábl. Spoléhali jsme se na zahraniční investory, jenže ti zastavili výrobu mezi prvními. Spoléhali jsme se na zahraniční pracovníky, jenže ti se museli vrátit domů. Spoléhali jsme se na mezinárodní organizace, jenže ty nás jako vždy nechali na holičkách. Den poté se musíme vrátit k zodpovědnosti sami za sebe nebo k odpovědnosti sami za sebe, za naše rodiny, obce, za naši zemi, napsali Bobošíková s Lipovskou v komentáři pro server idnes.cz. A stejně, jak se za druhé světové války přemýšlelo o tom, jak znovu postavit na nohy hospodářství, až válka skončí, je podle obou dam již teď nutno přemýšlet o tom, jak ekonomiku probudit k životu po vítězství nad pandemií. V této nové situaci, která přijde, bychom ekonomiku měli podle Lipovské a Bobošíkové znovu postavit na opravdových hodnotách a nikoli na drogách, jak tomu bylo před krizí. Prý můžeme začít tím, že lidé, na které krize nedopadla, pomohou lidem, kteří se ze dne na den ocitli bez práce. To se stalo například číšníkům v restauracích nebo kadeřnictvím. Podle obou dám jim bude možné pomoct provedením škrtů v některých oblastech státního rozpočtu tak, aby bylo onu pomoc z čeho platit. Ale to není všechno. Krize odhalila pokřivenou kostru našeho hospodářství. Nechali jsme si vnutit přesvědčení, že růst mají především služby. Vyměnili jsme švadleny za manažery štěstí a ocitli jsme se bez roušek. Den poté bude správný čas z vandru domů povolat strategickou výrobu, čas vrátit se od toxického tuku ekonomiky hnané terciálním sektorem a prázdným konzumem zpět ke kostem, šlachám a svalům zdravého průmyslu a zemědělství, vyjádřili své přesvědčení Bobošíková s Lipovskou. Možná znovu objevíme kouzlo pěstování českých plodin, které bude možné koupit v obchodech, doma uvařit a skonzumovat, a už nebudeme tolik sázet na exotické ovoce z dovozu a na luxusní restaurace. Zásadním krokem polistopadové transformace bylo rozbití nefungujících molochů chráněných centrálním plánem. Podobně transformace 2.0 musí přestat chránit a hýčkat nadnárodní monopoly. Den poté musí být dnem narovnání podnikatelského prostředí, ve kterém platí pro každého živnostníka stejná pravidla jako pro globální giganty, kde IČO české pobočky nadnárodní společnosti má v očích státu stejnou váhu jako IČO místní kadeřnice a kde ten, kdo u nás vydělává, také u nás platí daně. Pokračovaly dámy.
Pandemie podle nich ukázala, že Evropská unie ve skutečnosti nedrží pohromadě, takže až zase z Bruselu zazní výzvy k těsnějšímu semknutí členských států, měli bychom si prý vzpomenout na dnešní poučku, že naše zdraví lépe ochráníme, když si udržíme dvoumetrový odstup. Symbol krize, roušky, ukázal, že v době nouze nás neochrání neziskové organizace, ale maminky, babičky a nezištní dobrovolníci. Ukázalo se, jak rychle a bez sebemenší pomoci či příkazů zhora dokážeme mobilizovat síly, jak tvůrčí, odvážní a velkorysí umíme a chceme být. Zdůraznili dámy, podle kterých tuto znovu objevenou sílu nesmíme promarnit. Tak zde opět nelze nic než souhlasit a je to optimistická vize v zásadě, kterou se také snažím co nejvíce předkládat vám všem, vážení a milí přátelé, ale celé to bude zřejmě ještě velice, velice těžké, protože mezi těmi americkými státními elitami a globalisty probíhají skutečně líté boje. Podíváme se, co píše taktéž na Parlamentních listech Zdeněk Zbořil. Ozbrojený odpor, stavět lidi ke zdi, Zdeněk Zbořil se děsí, co teď padá, a mluví o pravdě a lásce. Jen doufám, že mezi zbabělými hulváty, kteří tentokrát pozornost věnují jí a jejímu manželovi, nejsou ti, kteří by je i nás chtěli vyučovat pravdě a lásce. Obávám se ale, že ti, kteří dnes chtějí stavět někoho ke zdi, netuší, jak snadno se to dá udělat a jak takové v uvozovkách revoluční nápady končí. Komentuje politický analytik Zdeněk Zbořil výhrůžky učiněné manželce hradního kancléře Alexandře Minářové. Zastavuje se též nad celkovou situací kolem koronaviru a své říká i k výstupu Miroslava Kalouska, který vyhrožoval ozbrojeným odporem proti vládě. Pane doktore, jak se podle vás posouvá celá situace? Ministr vnitra Jan Hamáček zopakoval, že považuje měsíční prodloužení nouzového stavu za nezbytné. Premiér Andrej Babiš souhlasí s ukončením nouzového stavu k poslednímu dubnovému dni. O žádosti vlády o prodloužení o dalších 30 dnů do pondělí 11. května budou poslanci diskutovat v úterý. Nouzový stav by jinak skončil o Velikonocích v sobotu 11. dubna. Vypadá to, že se premiér s místopředsedou vlády neshodnou. Jak to vidíte vy? Myslím, že oba pánové jsou pod tlakem nezodpovědné opozice, a to včetně KSČM. Také Česká televize vede někdy méně, někdy více skrytou nebo otevřenou kampaň proti jakémukoliv rozhodnutí vlády. Nepochybuji, že se pánové B plus H, čili Babiš plus Hamáček, dohodnou, ale laických arbitrů jistě bude hodně. Dnes jsem někde četl ironický návrh, že by se veškerá omezení měla zrušit zatím jen pro Senát, Poslaneckou sněmovnu a Českou televizi, kromě toho, že by lidé okolo nich se pohybující a v jejich sálech a studiích posedávající nesměli ze svých paláců vycházet na ulici. Další otázka. Předseda ODS Petr Fiala se domnívá, že současný stav, kdy se daří epidemii zvládat, je spíš zásluha lidí než vlády. Vyhráno v žádném případě není. To, že se v Česku zvládá udržovat pandemii v nějaké rozumné míře, za to je potřeba poděkovat občanům. To, že to takto zvládáme, je zásluha lidí, kteří se chovají zodpovědně, uvedl šéf ODS.
Mohu poprosit o komentář? Snad si pan předseda ODS mohl již všimnout, že prezident, vláda, někteří poslanci a hlavně lékaři, sestry, mobilizovaní příslušníci policie, hasiči a jiní jsou také občané, kteří se nejen snaží chovat zodpovědně, ale také riskují své zdraví a své odpovědnosti se nesnaží zbavit. Na rozdíl od kolegů poslanců a arivistických žurnalistů, kteří od prvních dnů rodící se krize hledají viníka a každý den za něj považují někoho jiného. Snad by se mohlo raději mluvit o těch nezodpovědných, kteří se před veřejností schovávají a pokud něco vypustí z úst, je to obvykle jen jedovatá slina. Jak hodnotit obecně chování opozice v této době? Rozhodně jinak, než se opozice snaží. Tady chybí asi nějaké slovo, zřejmě asi jinak, než se opozice snaží, aby to vypadalo. Využívá každé příležitosti přenést svůj malý až nepatrný díl odpovědnosti na někoho jiného. Někteří její reprezentanti se ani nestydí útočit na ty, kteří něco dělají, zatímco oni odvážně v uvozovkách hájí demokracii. Stále je pro ně hlavním tématem české politiky antibabiš, snad jenom na krátkou dobu v jakémsi soft módu. Možná by se ti okolo parlamentu České republiky mohli zeptat hejtmanek a hejtmanů, jak se to dělá, když se chce pomáhat a neohlížet se na svou stranickou příslušnost. Jak říkal první prezident Československa, když už máme tu demokracii, ještě aby tady měli být nějací demokrati nebo lidověji, kéž by se jim ta demokracie z úst do rukou přenesla. Další otázka. Velkou vlnu emocí vyvolalo ministerstvo obrany, které ve svém návrhu přišlo s posílením pravomocí vlády na úkor parlamentu, ovšem pouze v případě ohrožení státu. Kdyby tohle chtěla vážně vláda prosadit, tak to je přesně ten okamžik, kdy v souladu s ústavou mají občané právo postavit se na ozbrojený odpor. Pokud to vláda prosadit nechce, ať premiér okamžitě odvolá ministra Metnara, uvedl Miroslav Kalousek na Twitteru. Co si o tom myslíte? Pan Kalousek už odvolával kde koho a že se chce ke svému právu prostřílet, snad ani nikoho nepřekvapí. Předpokládám, že si uvědomil, že je i v České republice možné podobné nouzové řešení, jaké zvolil Orbán Viktor v Maďarsku. Už to tady bylo po Mnichovu za druhé světové války a krátce po ní. I s touto variantou bychom měli počítat, i když si myslím, že s ohledem na to vláda razantně přistoupila k řešení krize. Omezení moci zákonodárné nehrozí. Nikdo ale neví, co by se mohlo stát, kdyby stav věcí byl podobný jako v Itálii, Španělsku, dnes na okraji paniky se pohybující Francii, Velké Británii a Spojených státech. Pan poslanec Kalousek sám nejlépe ví, v jakém stavu česká armáda je. Vždyť díky jeho neslavně slavným škrtům se téměř rozplynula a jak víme, na to není připraveno České republice účinně pomáhat. Ani za ta 2% HDP, která bychom měli odvádět do rozpočtu této organizace. Také ministr Metnar připustil, že předložení návrhu v této době nebylo příliš šťastné. Přiznávám, že načasování vložení doporučujícího úvahového dokumentu do vládního systému bylo nešťastné. Rozhodně nechci v dané situaci oslabovat moc poslanecké sněmovny. Pokud by v budoucnu k něčemu mělo dojít, musí k tomu být široká politická shoda. Mohu poprosit o komentář?
ptá se redaktor pana Zdeňka Zbořila. Nechci posuzovat, zda tento návrh byl šťastný nebo nešťastný, ale každý, kdo byl na vojně nebo se o vojenské téma trochu zajímá, ví, že vojenské štáby musí mít připraveny alternativní plány řešení různých situací a nelze se rozhodovat nad mapou republiky jako ve filmu nebo v televizi. Z historie také víme, že ani několikaletá příprava nestačí, aby v době v uvozovkách široké politické schody k ní bylo možné ze dne na den dojít a abychom si zase jednou nemuseli stěžovat, že nám nikdo nepomohl. Slova pana ministra obrany Metnara byla pro mne lakmusovým papírkem, který ukázal, kdo je připraven se třeba jen s hypotetickou situací vyrovnat a kdo možná i ve spolupráci s cizí mocí je ochoten vytvořit v uvozovkách pátou kolonu, zatím jen střílející ze tří revolverů. Už od ledna je oblíbeným tématem české politiky dopis čínské ambasády předsedovi Senátu kvůli cestě na Tajvan. Teď dostala celá kauza nový impuls. Podle redaktorů deníku N si měl na psání dopisu u čínského velvyslanectví vyžádat přímo Pražský hrad. Konkrétně kancléř Vratislav Mynář. Informaci o tom mají šířit i české tajné služby. Na fóru 24 Pavla Šafra kvůli tomu žádají. Zeman musí okamžitě skončit. Mohu požádat o komentář? Kdyby se v uvozovkách muselo něco dělat podle přání, která se objevují na fóru 24, nedovolím si ani odhadnout, kde všude už bychom byli. Jistě vaši čtenáři Parlamentních listů na tuto otázku budou umět odpovědět lépe než já. V tomto kontextu Minářově manželce začaly chodit sprosté a výhružné vzkazy a nezisková organizace Transparency International zkoumá, jestli by na kancléře nemohla podat další trestní oznámení. Jaký to musí být pocit domlouvat kšefty v Číně a pakovat si kapsu na lidském neštěstí, které tu díky lidem, jako je váš manžel, je? Na adresu Minářové znělo: běž někam, ty čupko. Vzkazy byly doplněny přáním, aby její manžel jednou stál u zdi spolu s dalšími, co zradili tenhle stát. Co si o tom myslíte? Alespoň víme, s kým v České republice žijeme a co nás čeká, když nebudeme poslouchat. Paní Minářovou lituji, ale není první ani poslední, komu se dostalo podobné přízně. Jen doufám, že mezi zbabělými hulváty, kteří tentokrát věnují pozornost jí a jejímu manželovi, nejsou ti, kteří by jí nebo je i nás chtěli vyučovat pravdě a lásce. Obávám se ale, že ti, kteří dnes chtějí stavět někoho ke zdi, netuší, jak snadno se to dá udělat a jak takové v uvozovkách revoluční nápady končí. I na tom se ukazuje, že celá diskuze o páně Metnarově memorandu není planá a že Česká republika není jen ve stavu nouze, ale i ve stavu ohrožení. Vláda vyplatí některým osobám samostatně výdělečně činným postiženým šířením koronaviru jednorázovou částku 25 000 korun. Musí ale splnit řadu podmínek, ne všichni na podporu dosáhnou. Co říkáte na toto opatření? Ve svém okolí mám několik známých a přátel, kterých se toto rozhodnutí týká. Skoro všichni se obávají velkého papírování, ale zejména toho, kdo všechno bude chtít na této podpoře participovat. Budou to notoričtí neplatiči daní, lidé s několika živnostenskými listy a náhle se vracejí z podpor v zahraničí i u nás doma. Bude to asi složitější, než si myslíme, ale vůle byla dobrá, teď jen, aby to dobře dopadlo.
No, vážení přátelé, v tomto nesouhlasím. Myslím si, že podpora živnostníkům je směšná až tragická. Podobně podpora malým podnikatelům, kteří mají několik zaměstnanců, tam to vůbec nevypadá dobře. V podstatě, když se nad tím člověk zamyslí, tak saturováni jsou akorát státní zaměstnanci, ti dostanou 100% mzdy zřejmě, nevím přesně, ale asi ano. Potom možná někteří zaměstnanci větších firem, ty firmy snad mají rezervy, anebo už z toho titulu, že jsou větší, tak možná, předpokládám, dosáhnou rychleji na státní podporu a všechno ostatní lítá doslova a do písmene v luftě. Alespoň, co jsem slyšela od svých přátel malých podnikatelů, tak je tomu tak. Tragické na tom je, že úředníci, kterých se nechci dotknout, jistě jsou i svědomití a takoví, kteří vytvářejí snad nějaké hodnoty, tak ale jinak všichni víme, čím je tento stav proslulý, tak na ty to nedopadne a na lidi, kteří vytvářeli hodnoty, kteří odváděli daně, a to zcela jistě zaměstnanci státního aparátu, státní správy nebo samosprávy nejsou. Prostě nejsou, to jsou všechno lidé, kteří žijí z daní, tak na ty je, ale na ty, kteří tady něco vytvářeli a odváděli do státního rozpočtu, tak na ty nezbývá, anebo to trvá strašně dlouho a pravidla jsou nejasná a samozřejmě, že se nedostane na všechny. Ale ten ansámbl, já nevím kolika set tisíc lidí v úřadech, ti se bát nemusí. Prozatím, bohužel, i včetně neziskovkářů. Přesto doufejme, že tato situace se změní a že alespoň ty nepotřebné, mám na mysli, či než kvůli škodlivé neziskovky, budou nakonec od svých cecíků, na něž jsou přisáté, odstaveny. Naproti proudu k tomu dnes napsal článek pan Josef Provazník. Státotvorní komunisté, je třeba useknout chapadla s politickými neziskovkami na věčné časy a nikdy jinak? Sorošovci už začali kňučet. Komu záleží na občanech České republiky? Historická výzva. Krize přináší šance. Josef Provazník doufá, že současná rozjitřená situace bude mít také nějaké pozitivní dopady, například velmi potřebné omezení činnosti politických neziskovek v naší zemi. Návrh KSČM na stanovení přísnějších kritérií pro rozdělování dotací nevládním neziskovým organizacím vyvolal ve světě z dotovaných podvodníků neuvěřitelnou paniku. Pokud by komunisté prosadili ve sněmovně svou, politické neziskovky by konečně dostaly přes prsty. Že by se začalo blýskat na lepší časy, kdy jindy useknout chobotnici chapadla, když ne v časech krize. Babišova vláda se paradoxně díky epidemii koronaviru ocitla v ideální pozici, kdy může citelně oslabit moc zhoubných takzvaných neziskovek. To je přesně pravda a také kvůli tomu celá ta akce koronavirus vypukla, mimo jiné, samozřejmě jsou horší chapadla a daleko strašlivější ještě chobotnice, než jsou neziskovky, i když vlastně ty neziskovky jsou chapadly té samé chobotnice. Ale prozatím to vypadá, že ještě nenastal čas a že naopak chobotnice se skutečně urputně, ale velice urputně brání. Pokračujeme.
podtitulek Demokratické hodnoty. Snad ještě paradoxnější je, že návrh přichází z dílny komunistů. Ještě před 10 lety by to člověka napadlo jen stěží, ale migrační, řecká, ukrajinská krize a razantní nástup nové levice s jejími gendry, multikulty a ekošílenstvím natolik změnila realitu, že KSČM se v mnoha ohledech jeví jako státotvornější strana než některé ty takzvané v uvozovkách slušné a demokratické, které je snad lepší raději nejmenovat. Utáhnout kohoutky politickým neziskovkám je nejenom v krizi zcela legitimní krok. Klausova trikolóra to má dokonce přímo v programu. Nebo si Člověk v tísni, organizace pro pomoc uprchlíkům a jejich nohsledi myslí, že by se radši měli snížit peníze dětem, seniorům a zdravotně postiženým? Věřil bych, že ano. Člověku v tísni nebo organizaci pro pomoc uprchlíkům samozřejmě vůbec nezáleží na občanech České republiky. Totéž platí o Sorošově nadaci Open Society Fund. Ostatně zástupce české pobočky OSF se již nechal slyšet, že návrh komunistů je útokem na základní demokratické hodnoty. Kde jen jsme podobný výkřik do tmy slyšeli naposledy? Snad v souvislosti s kritikou Evropské unie nebo České televize? Jen zapochybovat o posvátných krávách z fanatizovaných v uvozovkách proevropských liberálů je liberály pokaždé označeno za útok na základní demokratické hodnoty. Podtitulek Stará a nová levice. Takovou prázdnou a nic neříkající floskuly lze použít pokaždé, když chybí argumenty. Stejně jako v případě nálepek typu populista, extrémista, proruský troll a podobně. Je jasné, že neziskovky se o naše peníze nenechají připravit bez boje. Čekat lze demonstrace, dehonestační kampaně, další udavačské dopisy do Bruselu a jiné nátlakové akce. Je to stejné, jako když si chce stát došlápnout na mafii. Rozhodně to nebude procházka růžovým sadem. Bude zajímavé sledovat, jak se k nejdůležitější misi polistopadové éry postaví jednotliví politici a jejich strany. Minimálně u jednoho z nich, lidoveckého europoslance Zdechovského, už máme definitivně jasno. Několik let dokázal lidovec tělem i duší, v závorce neznaboch, oportunista, pokrytec, úspěšně lavírovat, ale jeho tweet z tohoto týdne, ve kterém se postavil za v uvozovkách chudáky neziskovky proti bolševikům podporovaným SPD a trikolórou, hovoří jasnou řečí. Konečně, pane Zdechovský, konečně jste se naplno projevil. Naopak část v uvozovkách staré levice a její představitelé ukázali, že s nimi lze i přes rozdílné názory na řešení ekonomických problémů a předlistopadovou historii naší země počítat. Zázraky se dějí. Ještě že tak, v boji proti hydře neziskovek bude potřeba každá ruka. Míč je však nyní na straně premiéra Babiše. Jak se dokáže zhostit této vpravdě historické výzvy? No, já bych řekla, že asi tak, jak mu to okolnosti dovolí, protože americké státní elity opravdu přešli do protiútoku a ten boj je nesmírně tvrdý. Kdo se o tom chcete dozvědět víc, co se týká Ruska a světa, tak si pusťte po 21. hodině Otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina. On to tam poměrně obšírně vysvětluje. A na závěr si přečteme článek ze Seznamu zpráv.
Riskantní krok, kterého se zalekl Babiš. Jak se promořuje populace? Náměstek ministra zdravotnictví Roman Prymula chce promořit populaci. Andrej Babiš je proti. Imunoložka Blanka Říhová si myslí, že nechat Česko promořit je riskantní. Celá populace by ale podle ní malou vakcinaci potřebovala. Promoření populace, termín, který zní dost strašidelně, nakonec ale nemusí znamenat nic jiného, než že se mladí a zdraví lidé dostanou v omezené míře do kontaktu s koronavirem a zvýší tím svou imunitu vůči nemoci. Cestou k tomu by mohlo být právě plánované omezení některých mimořádných opatření, třeba otevření části obchodů, služeb a sportovišť. Budu se snažit, abychom omezující opatření cílili na populaci starších a rizikových osob a ve zbytku populace život otevřeli, aby došlo k jejímu promoření, řekl v neděli v rozhovoru pro DVTV Roman Prymula. Na veřejnosti se tak začalo diskutovat o promoření Česka. Tohoto spojení a vyjádření donedávna šéfa ústředního krizového štábu se lekli jak premiér Andrej Babiš za ANO, tak Prymulův nástupce v čele hlavního rozhodovacího tělesa v průběhu pandemie Jan Hamáček, ČSSD. Je to velice riskantní, neumím si to představit, my jdeme cestou chytré karantény, řekl Babiš Radiožurnálu. Byl bych velmi rád, kdyby takováto diskuze proběhla nejdřív na vládě nebo na ústředním krizovém štábu a až potom, abychom tuto debatu vedli v médiích, řekl v neděli pojednání stálé pracovní skupiny štábu Hamáček. Podtitulek Nepromoření, ale vakcinace. Jistá si Prymulovým návrhem není ani imunoložka Blanka Říhová. Prymula je člověk na svém místě, ale jak si představuje, aby mu epidemie někde neutekla, to netuším, řekla Seznamu zprávám Říhová. Jedním dechem ale dodává, že by česká společnost potřebovala přijít v menší míře s novým typem koronaviru do kontaktu a vytvořit si tak protilátky. Chtělo by to malou vakcinaci, aby ta nálož viru nebyla pro organismus moc veliká, protože to se zvládá špatně, ať jste mladý nebo starý, vysvětluje Říhová. Budete nosit roušku a dodržovat všechna nařízení, pak si ji ale špatně sundáte nebo si neumyjete dostatečně ruce a přijdete s virem do kontaktu. Dojde tak k nakažení, ale jen minimálnímu, se kterým se imunitní systém může vypořádat a člověk se tak stane odolným. Mladí a zdraví lidé by se takhle mohli proimunizovat třeba na znovu otevřených sportovištích. Dodává Říhová. Bývalá ředitelka mikrobiologického ústavu Akademie věd České republiky nepoužívá slovo promoření, ale vakcinace. Přitom mluví o tom samém, co v rozhovoru pro DVTV popsal i Prymula. Že nejde o žádný myšlenkový obrat, potvrzuje i šéf rezortu zdravotnictví Adam Vojtěch. Od začátku říkáme, že bude docházet i k určitému promořování populace. Cílem je pokusit se ho řídit tak, aby nedocházelo k nekontrolovanému šíření viru, řekl Vojtěch. Prymula tak v podstatě popsal pouze to, co se bude dít ve veřejném prostoru, až se začnou rozvolňovat mimořádná opatření. Jako epidemiolog použil odborné slovo promoření, kterého se zalekli Babiš, Hamáček a s nimi i značná část veřejnosti. Nejde přitom o nic jiného, než že se lidé na sportovištích a v obchodech dostanou v malé míře do kontaktu s koronavirem a část společnosti by se mohla slovy Říhové proimunizovat.
Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, dáme si písničku a potom, jak víte, tak od 18 hodin dnes vysíláme pořad Dynamit. Bude trvat hodinku, tak se na vás s Martinem Dukátem velice těšíme. Hezký večer.